Takže zdravím všichni, co mají rádi GTA San Andreas a GTA San Andreas Multiplayer. Pardon. Toto video bude o o takovém složitějším modu do GTA San Andreas, který asi hledá hodně lidí, ale buď se vám to nepovedlo nainstalovat nebo nastavit do té hry, anebo jste to ani na internetu nenašli. Takže tohle video bude jen taková ukázka a pokud se vám to bude hodně líbit, můžu natočit dokonce tutoriál nebo vám sdílet odkaz, na kterém si můžete všechno stáhnout. Jak si můžete na první pohled všimnout, už samotné pause menu je předělené dozadu GTA 5, je to průhledné. Jsou tady i shadow efekty rovnou v tom menu a půjdeme se tady podívat na tu hru. Co se tu na první pohled změnilo? Určitě stíny, kouřové efekty, silnice, chodníky, ty aby si nezatroubil. Travnaté porosty, stromy, kompletně všechny textury. Nemám teda zaplý stíny naplno, když je zapnu, tak je to lepší, ale to už bych asi nemohl nahrávat, poněvadž mám teďka počítač trochu v krizi. Taky tady mám změněný skiny motorek a kol, sam ještě teda nemám změněný auta, to teprve přijde. No, pojďme to zkusit. Jak si můžete všimnout, tak i hook mode je tady daný do GTA 5, poněvadž tady nemám hodiny, nemám tady ukazatel zdraví, to se tam ukazuje pouze v nutnosti. A také je tady změněný ukazatel na mapě, což se mi ten ukazatel mapy hodně líbí, protože když si dáte mapu a dáte si, že chcete dojet třeba sem, tak to vidíte přímo na té mapě, kudy máte jet. Je to strašně užitečná věc a mně se to strašně líbí. Jinak, nevím, jakou grafiku uvidíte zrovna na videu, protože říkám, mám to jenom 2 GB RAM a je to strašně náročný. Mám to všechno daný na skoro nejmenší detaily, abych to vůbec mohl aspoň jakž takž natočit na nějakých 17 fps. Určitě natočím repete, až budu mít v pořádku ty ramky, jak jsem vám říkal. Tak to bude určitě lepší. Jinak grafika je úplně skvělá, i na tady ty malé detaily teda. Strašně se mi to líbí. Úplně jako oproti, neříkám, že normální GTAčko není pěkný, jo. Určitě originální GTAčko si taky často zahraju, možná častěji jak tohle, ale přece jenom ten multiplayer nebo tak, když si chcete zahrát trochu něco lepšího, tak abyste si trochu cítili, že něco hrajete, tak určitě tento mod vám nebude nějak vadit. Tady změním všechno, úplně všechno. Je tady dokonce first person mod. Takže jako paráda, můžete si krásně otáčet všechno, můžete si s tím manipulovat. Policajti. Ten first person mod tady je daný se 100% účelem i tak, že i když zastavíte na té motorce, jestli se mi to povede, a vystoupíte z ní, tak vlastně i tohle. Normálně jako panáčka máte. V první osobě všechno vidíte prostě. Takhle to funguje. Tak, co bych vám ještě o tom mohl říct? Jinak dohlednost je tady teda taky dosti vysoká, ale tak moc poněvadž já ji tady mám teďka zrovna dosti stáhlou. Mám téměř na minimum, takže nic moc. Ale nejlepší jsou na tom prostě ty textury. Je tady změnění samozřejmě i skin, měnění rádia, že se vám prostě ta hra zpomalí. Stejně jako v GTA 5, není v tom žádný rozdíl. Je to prostě úplně úžasný. Prostě nádhera. Tak vypadá ten first person mod. Když se dáte do auta. A už mám takový křáp, protože lepší auto tady teďka zrovna ani nejde. No, auta daný mimo provoz, aby tady moc neotravovali.
Teď já si na pauzu, zrovna začal pršet a můžete vidět úplně super vymyšlenou grafický provedení vody, když jedete po mokré silnici, je to úplně něco úžasného. Když vám ta voda vlastně takhle lítá přes to auto, jako můžete vidět, že fakt je to voda, není to jenom nějaký zrnění. No, i o tu střechu se vám to odráží, je to fakt hodně reálný. Nemá to prostě chybu, jak říkám. A tady pokusím najít nějaké normální auto. Tak, auto už jsme konec našli. A už že vás to trošku bude. Zkusme vzít Las Vegas, tam si myslím, já teďka nejsem jistý, nejsou tolik předělé textury těch silnic, že si myslím, že to je právě jenom tady v tom prvním městě. Snažil jsem se to napravit, moc se mi to nepovedlo, ale uvidíme. Ale jako i tak stejně ta grafika tam určitě bude pěkná. Já teďka to mám puštěný teda úplně, no poprvé ne, mám to puštěný po druhý, poněvadž jednou jsem to už natáčel a to se mi to celý nějak zškrclo a prostě se to nenatočilo.